super. Jo, jsem teď už slyšet? Jo, tak ahoj, dobrý večer. Bezváži vás na dnešní povídání o high fidelity prototypování, přišlo tolik. Dneska budu mluvit o tom a také o nástroji Principle for Mac a na to se podíváme za chviličku. Ještě bych rád doplnil Adama, že na to slajdou nemusíte házet jenom vaše otázky, ale vzhledem k tomu, že tohleto téma je takový dost obecný, tak klidně i vaše postřehy z vlastních zkušeností. Můžu se jenom ze začátku zeptat, kdo z vás je tu designér? Celkem dost, super. Hlásí se i Valder, který poslední 3 roky už nešáhnul na sketch, super. Nejprve pár slov tady ke mně. Jsem Filip Benda, a jak říkal Adam, tak v poslední době trávím svůj čas v Monetě jako výzkumník, jako UX výzkumník. A zároveň působím ve designerském studiu SmeDesign. Tam dělám UXáka jako designéra. Z těch projektů, na kterých jsem pracoval, bych asi zmínil herní startup, ve kterém jsem se tak trochu podílel na prototypování pokročilejších her. Když půjdeme dál, tak bych rád zmínil, jaká bude struktura té dnešní prezentace. Přednášku jsem rozdělil na 2 hlavní části. V té první se budeme věnovat takové obecné teorii k prototypování a řekneme si, co to vlastně je, co to je ten high fidelity prototyp, jaké nástroje můžeme použít k prototypování a tak. Druhá část bude poté víc zaměřena na příklady z praxe. Typicky chtěl bych vám ukázat program Principle for Mac a nastíním situaci, která nás vedla právě k výběru tohoto nástroje. Rád bych vůbec připomněl, proč vlastně prototypujeme. Existuje několik různých důvodů, jsou to jenom ty, které se nejčastěji vyskytují, ale úplně takovou tou mantrou prototypování je otestovat ten produkt, který vytváříme. Takže jakmile by máme něco hotového, nějaký uživatel, máme hotový produkt a je uživatelsky otestovaný, tak můžeme přejít k takové té kolaborativní fázi, kdy si s týmem říkáme, co se dá na tom projektu změnit, jaké insighty z toho můžeme zapracovat a potom na konci sprintu můžeme předat výsledný prototyp programátorům, jakožto nějakou předlohu toho, co mají dělat. Pochopitelně to není všechno, házíme k tomu ještě různý user storky a podobně, ale to je už trošičku jiné téma. V prototypování se můžeme setkat s 2 hlavníma přístupama. Tím prvním je low fidelity, druhým high fidelity. Vím, že teď mluvím k hromadě super seniorních UXáků, ale i tak bych si rád připomněl ten rozdíl mezi nimi. Low fidelity prototyp nemusí být vždycky něco, co obsahuje hromadu detailů. Ba naopak, ten se nás snaží trochu odradit od toho, aby jsme do něj ty detaily cpali. Ten low fidelity prototyp má za cíl vyobrazit nějaký jako hrubý koncept toho, co navrhujeme. Zaměřuje se zejména na aspekty, jako je rozložení uživatelského rozhraní, různých prvků na obrazovce. Po případě pomocí low fidelity prototypu můžeme znázorňovat jenom samotnou myšlenku produktu. High fidelity prototypy oproti tomu už obsahují značně větší míru detailů. Bývají oblečené v barvičkách a poskytují také nějaké množství interakcí. Zároveň cílem high fidelity prototypu mnohdy bývá vyobrazit co nejvěrněji ten připravovaný produkt. Když jsem připravoval dneska jsem ji finišoval, ale když jsem připravoval tuhletu prezentaci, tak mě hlavou procházela otázka, že by bylo možná fajn sem napsat nějakou jako super cool definici, co to vlastně je to high fidelity prototypování. A žádná mě nenapadla. Proto jsem se kouknul na internet a na serveru usability.gov jsem našel takovou docela hezkou pseudodefinici, která nám říká, že high fidelity prototypování je takový jako předobraz, interaktivní předobraz systému, simulující reálné prostředí konečného produktu, jeho funkcionalit a vizuálních detailů. Jo, tahle ta definice je na jednu stranu taková dost univerzitní, na druhou stranu
taky dost taky málo absolutní, takže se do ní vejde hromada jiných věcí. A proto jsem se ptal ve skupině na Slacku UX.cz, vás designérů, jak vy si definujete právě ten high fidelity prototyp. Zaujala mě taková jedna hezká citace, že high fidelity prototyp je několik navzájem propojených screenů, které jsou tak vyňuněné, že se je člověk lehce splete s ostrým produktem. Ještě tam byla jedna citace, kterou jsem sice už na plátno nedával, a ta citace upozorňovala na to, co nás designery občas svede z cesty. Že se snažíme do high fidelity prototypu cpát až moc detailů, a potom je to taková naše jako onanie nad těma detailama, který nás jako říkají, OK, je to fajn, jsme designéři, takže tam nahodíme hrozně moc věcí, které vypadají hrozně krásně, ale o tom to není. Je to přece jenom o tom, jestli ten produkt budou uživatelé přijímat a jak bude použitelný pro ně. Třetím termínem, se kterým se můžeme setkat, je super high fidelity prototyp, a ten se většinou vyskytuje v kontextu s připravovanými produktovými videi. Typicky to můžou být taková ta videjka, která se nás snaží nalákat na něco, co ještě není ani na trhu, a prakticky fungují podobně jako takový ty fake door testy. A někdy v tom našem design procesu může nastat situace, ve které se rozhodujeme, co je ta optimální míra detailů, pro kterou se rozhodnout. Asi tušíte, že tady z rukávu nevytáhnu nějakou jako geniální radu, která se dá aplikovat ve všech možných případech, ale hlavní, aspoň pro mě, takový rozhodovací aspekt je, v jaké části design procesu se nacházím. Pokud se nacházím na začátku, tak začnu s různýma skicama, nebo se jenom čmárám na papír. V případě, že už jsme v pokročilejší fázi design procesu, tak se snažím tu věrnost prototypu co nejvíc zpřesňovat. A to je jenom můj obecný přístup. A já jsem našel docela hezký způsob, který poskytuje Nielsen Norman Group, a ten rozpadne, nebo lidi z Nielsen Norman Group rozpadnou tu míru detailu do několika vrstev, do několika podrobných vrstev. Tou první vrstvou je taková úroveň vizuální věrnosti. Typicky, jestli na těch obrazovkách bude hromada jako tlačítek se zaoblenými rohy, anebo jestli tlačítka budou jenom špičatý, šedý, nebo jestli tam vůbec budou barvičky a podobně. Druhou úrovní je úroveň funkcionální, bude to interaktivní, nebo bude to statický. A třetí úrovní je úroveň obsahová. Zase bývá to reprezentováno ve výplňových textech, lorem ipsum versus třeba nějaký reálný obsah, který živě taháme přes apíčka. A tedy si uvědomíme, co vlastně potřebujeme prototypem dokázat, tak si můžeme na každé z těch jednotlivých úseček najít, co je pro nás to optimální řešení. Je fakt nutný, aby jsme u tlačítek zmiňovali nebo zobrazovali stíny. Je to nutný proto, abychom mohli ten prototyp otestovat. A nebo stačí, aby to tlačítko bylo fakt jenom nějaké jako šedivé, obyčejné v podobě wireframeu, a ty detaily k tomu přidělá až programátor. Určitě to nejsou jediné aspekty, podle kterých se vyplatí rozhodovat. Low fidelity a high fidelity pohled má sám o sobě několik takových těch obecných výhod a nevýhod. Jednou z nejčastějších výhod high fidelity přístupu je, že je vizuálně dost blízko k finálnímu produktu, což je výhoda, která se uvádí všude možně na internetu, ale ono záleží na situaci. Typicky, když třeba ke mně přijde nějaký stakeholder a chce vidět, co právě dělám, jak vypadá ta průběžná fáze prototypu, tak já mu můžu ukázat high fidelity prototyp. On to vidí, on vidí hromadu detailů, vidí hromadu barviček, a v ten moment se může soustředit třeba spíš než na myšlenku samotného prototypu, právě na ty detaily. A to většinou není žádoucí. Takže ano, tady v ten moment by se mohly hodit třeba víc low fidelity prototypy. Když před sebou vidí čtverečky, tak ignoruje detaily. Těch výhod a nevýhod je určitě víc.
A mezi nevýhody high fidelity prototypu typicky patří jejich náklad, nákladnost a čas, který věnujeme právě výrobě high fidelity prototypu. Ten čas se pojí nejenom s náklady finančními, ale i s náklady třeba co se týče energie. A to jako trošku bolí. Vemme si, že máme vytvořený high fidelity prototyp, máme ho fakt vyňuněný do posledních detailů a teď přijde takovéto rozhodnutí ze zhora, od stakeholdera nebo od uživatele, že výsledný produkt nechce používat. A co to pro nás jako pro designera znamená? No, my se musíme kouknout na ten náš krásný výrobek, na to naše vyňuněné miminko a takhle ho zašlapat a jít zase od začátku. Zase od začátku nebo od posledního bodu, který uživatelé chtějí. Teď se dostáváme do situace, kdy už víme, co chceme dělat a hledáme nástroje. Těch nástrojů je spousta, to asi víte. A tady ten obrázek, který jsem ukradl ze serveru prototyper.com, tak ten nám ukazuje, že na horizontální ose vidíme nástroje srovnané právě podle schopnosti dosáhnout co nejvěrnějšího celku. Vertikální osa nám potom ukazuje, jak rychle se v nástroji dá pracovat. Typicky, jak moc jako je jednoduchý a přívětivý. Jeden přístup v prototypování v té tabulce nebyl zmíněn, a to prototypování přímo kódem. Pomocí tohohle prototypování se dá vytvořit třeba něco podobného, výběr sedadel v kině, kdy tuhletu strategii vybíráme v tom momentu, když žádný prototypovací nástroj není schopen vytvořit to, co my chceme. To je přístup, kterým šel Kevin Grennan při prototypování nové služby v Airbnb. Ty měli za cíl vytvořit novou službu pro hostitele. A padla otázka, v čem to budeme dělat. Bude se to dělat ve Framelu nebo ve Flintou, anebo v něčem jiném. Zvítězilo prototypování kódem, a to především z toho důvodu, že Kevin měl v hlavě takovou myšlenku, že každý designer musí projít tím, čím prochází programátor, aby potom nevytvářel zbytečné blbinky, se kterými si programátor už potom neví rady při vývoji. To je určitě jeden z přístupů, ten už zazněl na jednom z předchozích UX Mondays, já se mu nebudu věnovat do hloubky. Tak, to by byla taková ta úvodní část, kde jsem mluvil o teorii prototypování a teď se zkusím mrknout k tomu, jak to vypadalo v tom startupu, kde jsme vyvíjeli hru. Cíl byl celkem snadný, museli jsme vytvořit prototyp nějaké konkrétní hry. Šlo o hru, kde hlavní část obrazovky zaujímala panda, jakožto váš mazlíček, a tu jste poté vysílali na různé questy a plnili úkoly. Nacházeli jsme si v pokročilé fázi design procesu, měli jsme za sebou ustanovené různé očekávání od stakeholderů, měli jsme namapované potřeby uživatelů na různé value proposition canvasy a podobně, a zároveň už jsme měli navrhnuté wireframey a různé flowcharty od game designérů. Jenomže někde v budoucnu byl deadline a do toho jsme museli stihnout dokončit ten finální prototyp. Za jeden týden. Což byla věc, se kterou jsme úplně nepočítali, ale dobrý. Řekli jsme si, co za ten týden potřebujeme udělat. Bylo by fajn mít poskládaný uživatelský rozhraní. Potom z toho uživatelského rozhraní udělat nějaký ten interaktivní prototyp, abychom ho mohli ve třetí fázi otestovat. Když jsme se na to podívali trochu hlouběji, tak nám došlo, že to není zas tak easy. Nějaké komponenty, které jsme neměli v design systému, jsme museli dodělat. Museli jsme opravit existující wireframey, protože třeba obsahovaly logické chyby. A zároveň nikde se nevyskytovaly ostré texty. Buď tam byla moje Chinglish, anebo tam bylo Rolem Ipsum, a tak by se to nedalo prezentovat. Takže za to nás měla naše copywriterka přes noc moc ráda. A pochopitelně, vzhledem k tomu, že jsme měli otestovat použitelnost, tak by bylo fajn za ten týden začít rekrutovat respondenty. A to už je docela makačka. Ale dobrý, říkali jsme si fajn, s
stihneme to, zvládneme to, bude to dobrý. Jenomže tam bylo ještě jedno úskalí, a to, že poslední dva dny nebyly pracovní. To už nám úplně nesedělo do našeho plánu a byli jsme tak trochu ve stresu. A rozhodli jsme se pro vynechání uživatelského testování, spíš z toho důvodu, abychom měli čas na jiné věci. Nebyl by čas vůbec implementovat poznatky a změny z toho uživatelského testování. Fajn. A zase se dostáváme do situace, kdy už víme, co máme naplánované, co stihneme a co případně nestihneme. A teď v jakém nástroji to zhmotnit. Zase těch nástrojů byla spousta. A my jsme z nich vybrali takových 8 základních, které se kryly s potřebama právě na vývoj toho daného prototypu. Vzhledem k tomu, že jsme dělali hru, tak jsme potřebovali vytvořit něco, potřebovali jsme nástroj, ve kterém se dají dělat nějaké komplexnější animace. Potřebovali jsme zároveň nástroj, ve kterém se dá pracovat fakt jako rychle, protože toho času bylo málo. A asi znáte tady z těch nástrojů InVision, což je takový jako běžný prototypovací tool, funguje jako takový bratříček ke Sketchi. To jsem možná nezmínil, náš design systém v té době byl ve Sketchi, takže jsme úplně nepotřebovali hledat nový nástroj, do kterého bychom design systém převáděli. No a k tomu InVisionu. Asi všichni jsme si vědomi jeho limitací, protože InVision pracuje jako s nejmenším možným prvkem, s artboardem. Nepracuje na úrovni vrstev. A to se nám fakt jako nehodilo. Tak jsme šli dál. Dalším docela zajímavým nástrojem byl Timeline. Jenom pro ujasnění, zná někdo z vás Timeline? Super. Jeden, viděl jsem dva, tři, super, super. Timeline je plugin, ale tentokrát přímo do Sketche. Ten vám přidá do Sketche takovouhle časovou lineu, na které můžete různě řídit animace. Můžete pomocí toho dělat eventy a Timeline má taky ještě jako super feature, že se všechno dá potom vyexportovat do kódu. A to výsledný HTML-ko není taková prasárna. No. Jenomže Timeline v té době, co jsme ho testovali, byl ještě poněkud zabugovaný, tak jsme byli nuceni jít dál. Dál. Dalším nástrojem byl Origami. A to je nástroj od Facebooku, který je postavený na takové jako myšlence vizuálního programování. Hlavním principem nástroje je přetahávání jednotlivých bodů, které se společně spojují a vytvářejí na pozadí logické konstrukce. Jednoduše řečeno, v tom nástroji se dá udělat fakt všechno. Ale my jsme v něm neuměli. A týden byla fakt krátká doba na to, abychom se v něm naučili. Takže jsme skončili u principu, který nás přilákal především tím, jak rychle se v něm dá pracovat. Tvorba pokročilých animací v principu nebyla vůbec obtížná a fakt ta učící se křivka nám dá hrozně rychlej prostor se v tom programu naučit od začátku. Zároveň obsahuje třeba vlastní preview, které se hodí na uživatelské testování a docela snadno se v něm pracuje i se Sketchem. No a tohle je třeba příklad toho, co se v principu dá udělat. Různé character animations, které třeba na rozdíl od After Effectu jsou řízené různými eventy od uživatele. Na druhé straně sedí třeba nějaký pán, nějaký uživatel, který různě ťuká a swipeuje po obrazovce a ty postavičky se podle toho chovají. A to se třeba zrovna do prototypu hry může hodit. Něco podobného se dá dělat i na úrovni uživatelského rozhraní. A teď bychom se mohli podívat na tu hru, kterou jsme připravovali a jaké komponenty jsme v principu právě využili. Tak, pardon. Otevřeme si Panda Prd. A jo, vy to asi nevidíte. On má principu takové trošku zajímavé koncovky souboru, principle design, takže to může být občas, no. Vidíte něco? Nevidíte? Teď už jo. Tohle to byla úvodní screena našeho prototypu. Na této obrazovce si můžeme různě pojmenovat naše zvířátko. Tím, že kliknu na název, tak tam vyjede klávesnice, ale má to hned jeden zádrhel. Principle neumí pracovat s inputy.
Takže to políčko nahoře je jenom takové jako na okrasu, ale ve skutečnosti, když kliknu na klávesnici, tak se nic nestane. Kromě toho, že nám tam přes obrazovku přejede nějaká jako spodní karta a načtou se nám ty dva bary. Což trochu reprezentuje, že se v principu dá pracovat na úrovni vrstev. Když budu pokračovat v našem flow, tak mám tady quest, třeba že můžu poslat naši pandu, abych schytila nějaké monstrum. Dejme tomu, že ten quest jsem splnil a vidíme tu další mikrointerakci, která nám vygenerovala z questu bambus. Ten bambus potom můžu celkem snadno drag and dropem přenést pandě a ta na to nějakou spriteovou animací zase reaguje. Zároveň vzrost ten hungerbar dole. Když tohle po nějaké době udělám znovu, tak se hungerbar načte do té poslední pozice a v tenhle ten moment se nám v prototypu odemkne možnost s pandou napřímo interagovat. Můžeme s ní různě blbnout. A to blbnutí může vypadat takhle. Rád bych řekl, že tohleto je udělané bez jediného řádku kódu. Takže bez jediného řádku kódu můžu různě ovládat právě našeho avatara. Když půjdu dál, tak je tady zase nějaká simulace notifikací. Notifikace nám říká, že někde v průběhu questu našla truhlu, z té truhly vybrakovala obsah a dostala to hvězdičku. A tu opět můžu dát pandě. V tenhle ten moment panda zase nějak zareaguje, už je trochu šťastnější. A v poslední fázi se nám odemkne možnost upravit schopnosti právě tohoto zvířátka. Ty schopnosti nastavuju pomocí slideru. Můžu si tady různě hejbat, vidím, že slidery mi mění tu část, kde je slider naplněný, ale zase je tady takové menší úskalí. Principle nepracuje s nějakým kódem v pozadí, takže je prakticky úplně jedno, jak moc ty slidery vytáhnu, nějak neinteragují. Ale třeba pro otestování použitelnosti se to může hodit. No a to by bylo asi všechno tady z té ukázky, ale vzhledem k tomu, že máme ještě chviličku času, tak bych vám ukázal ten samotný nástroj. Tohle je sketch. A já jsem říkal, že principle je primárně napojený na sketch, takže budeme nejdřív pracovat ve sketchi. A dejme tomu, že chceme udělat nějakou mikrointerakci. Chceme udělat mikrointerakci typicky třeba takového toho sdílecího kruhového menu, které můžeme vidět na některých stránkách, i dnes, novinky a podobně. A to meničko bude fungovat tak, že uprostřed bude jeden velký button, jedno velké tlačítko, na které když klikneme, tak se nám do stran rozjedou různé položky. Takže rovnou začnu, udělám právě to hlavní velké tlačítko. Dám mu barvičku, třeba zelenou, a hodím mu sem ikonku, že budeme sharovat. Tak. A ta funkce bude taková, že když se na tlačítko klikne, tak se z něj rozjedou další možnosti. Ty možnosti si k tomu přidělám, bude to třeba možnost dílet přes Facebook. Hodím sem ikonu Facebooku. Tak zároveň to bude možnost dílení přes Twitter a přes linkáč. Dobrý. A takhle nějak by mělo vypadat to menu, pokud bude otevřené. Teda, když to trochu víc uspořádám. Jednotlivé položky si hodím do vrstev a dám si to nějak rovnoměrně. Tenhle ten stav bude vlastně konečný, což znamená, že já si okopíruju artboard a nechám to jako ten výsledný stav. No a na prvním artboardu typicky to tlačítko bude zavřené, takže ty možnosti tam nebudou. Takže já si je označím si jednotlivé grupy. Nevím, jestli tohle je grupa. Tohle to není, tak si z ní taky udělám. A ty položky dám do zákrytu za tím hlavním buttonem. Něco podobného udělám i s tím druhým.
s tím rozdílem, že jenom posunu ten button do popředí. A měli bychom to mít. Vidíme, že ty jednotlivé vrstvy se jmenují stejně na obou dvou artboardech, což je pro principle klíčové, protože principle teď mezi těmi dvěma artboardy rozanimuje ty mezistavy. Pro principle první a poslední artboard funguje jako klíčový snímek. A já se ještě zkontroluji, jestli na jednotlivém artboardu není něco, co by se jmenovalo stejně. S tím mývá principle občas problém, ale vypadá to, že ne. Fajn, takže teď už přejdu do toho nástroje. Ano. LinkedIn mimo. Teď úplně nerozumím. Jo, jasný, že z toho nemám udělanou grupu. Bezva. Díky moc. Tak, já si to tady zgrupuju. A zkusím přejít do principlu. Principl má takovéto rozhraní. Na levé straně vidíte hlavní panel, na kterém jsou zároveň vrstvy a zároveň takový ten inspektor, na který jsme zvyklí ze sketche. Nás teď bude zajímat hlavní tlačítko import, které nám importuje obsah, který jsme teď vytvořili ve sketchi. Importuju vybraný artboard, teď si vyberu ještě ten druhý, taky ho importuju a asi je přehodím, protože nejdřív bude tlačítko zavřený a potom otevřený. A teď co chci? Já chci, aby když kliknu na to centrální tlačítko, tak aby se mi menu rozevřelo. Takže tady vyberu možnost eventu při kliknutí a vyberu destinaci. A to samé udělám i když bude menu otevřené. Když bude menu otevřené, tak zase kliknu na hlavní tlačítko a dostanu menu do první fáze. A teď vyzkouším, jak to funguje. A to je všechno. Principle funguje tak jako jednoduše, že během několika sekund se schopni rozanimovat právě jako takovou mikrointerakci. A ta animace funguje přes klasickou timelineu, kde vidíme položky, které jsou animovány. Vidíme tam grupu 1, grupu 5, to jsou právě ty naše Facebooky a linkáče. A když tady s těma položkama trošku šoupnu, tak můžu třeba způsobit menší zpoždění v té animaci. Všechno se dělá vizuálně, není potřeba psát žádný kód. Takhle to funguje. Teď je tam nějaké zpoždění. A na úplně podobném principu se dají dělat i různé character animations. Tady máme tohleto cosi. A když s tím budu různě swipovat, tak vidím, že ten panáček na to reaguje. A tohle je třeba jako hrozně rychlá věc, která se dá udělat třeba během 5 minut. Funguje to na principu takzvaných driverů. To je tahleto horní meníčko, které se nám zobrazí po kliknutí na tlačítko drivers. A drivery fungují tak, že v přední části toho panáčka je taková neviditelná vrstva. Tu, když si zviditelním, teda ne úplně tolik, tak vidím, že on ji sleduje očima, teda alespoň jedním, to druhýmu trochu lítá. A já bych teď chtěl, aby ty oči byly ve stejné úrovni. Což znamená, že já si tady v tom horním panelu driverů vyberu tu fázi, kdy to oko je nejvíc mimo. Teď tady v levé části si vyberu právě zmíněné oko a šoupnu ho dolů. A jsou srovnané. A to je víceméně princip driverů. Driver vždycky řídí polohu jiných souřadnic, jiných elementů. Já tady na to nechci dělat úplně tutoriál, na YouTube na to naleznete spoustu dalších věcí. Teď jenom takový jako rychlý shrnutí. Principle nástroj, který nám docela jako zachránil prdel, když jsme potřebovali naprototypovat něco fakt dost rychle a převážně slouží k animacím. Tak. A to je ode mě víceméně všechno. Pokud se nám tamhle něco objevilo na slajdu, tak na to určitě rád odpovím. A asi předám slovo Adamovi. Jo, tak já tam vlezu. A jo, OK, díky. Máš někdy zkušenosti s prototypováním v Actionu? Případně jaké?
Hele, opravdu já jsem v Actionu nedělal nic prakticky, já jsem si tam spíš různě jako zkoušel pomocí tutoriálu, protože v té době, co jsem začal prototypovat, už byl Sketch takovým tím prioritním nástrojem a spíš mám rád rozhraní právě těchto alternativních nástrojů. Action je určitě fajn a věřím, že hromada z vás s ním dělá, ale na mě to bylo až moc old school. Ještě něco? Ano? Jak dlouho mě trvalo udělat tuhletu prezentaci? Jo, no chvilku to zabralo a to je mimochodem taky taková krásná nevýhoda high fidelity prototypování, že se potom člověk často soustředí na detaily místo na ten obsah. Tak doufám, že aspoň trošku to mohlo být jako lákavý pro někoho. Ale trvalo to, nějaký čas to zabralo. Ano? Nevím, jestli to bylo přímo vidět, ale to jsem pracoval právě v tom preview módu od principu. Takže ta panda interagovala na to, co jsem teď já jako real tam dělal. Ano? Bude ti stačit GIF? Principle umožňuje export do GIFu, popřípadě do nějaké MP4, ale bohužel kód z toho nějak jako vysocat nejde. Ano? Jo. Jasně. Jo. No, minimálně by se dala testovat nějakým způsobem myšlenka, třeba pomocí Figdoru, ale měl se na mysli testování použitelnosti. Typicky třeba nějakých těch komponent, kdy z questu dostaneme to jídlo, tak jestli to respondent nějak jako pobere a jestli to bude dostatečně intuitivní. Ano? Jo, díky za připomínku. Tady pan se ptá, jestli si ty komponenty musí vytvořit ve Sketchi a potom teprve dát do principu, anebo jestli se dají tvořit i v principu. Pochopil jsem to správně. To je jedna z velkých nevýhod principu. On neumožňuje žádné component library, takže všechny věci musím přímo tahat ze Sketche. A když budu dělat třeba v dalším projektu, tak znova musím importovat věci ze Sketche. Nemůžu je mít nějak jako uložené v principu. Maximálně můžu reusovat, ale není to fakt jako v podobě symbolů. Mm-hmm. Jestli když to změním ve Sketchi, tak zdali se nám to pro tomu aktualizuje v principu? Ano. Udělám změnu ve Sketchi a následně ty artboardy označím, zase kliknu na tlačítko importovat a oni se znova importují do principu, ale už nenarušejí žádné interakce, které jsem v principu naklikal. Dobře, tak jestli je to všechno, tak já vám děkuju za pozornost a asi dám prostor dalšímu přednášejícímu.